Vítejte v dalším kole vypečené výzvy s Madetou. Dnes si připravíme makovec s pohankovou moukou, citronem a zesušenými švestkami. Jdeme na to! Mletý mák je jeden z nejtypičtějších českých potravin. My si z něj dneska uděláme makovec. Tak, hladkou hmotu, ve které máme kousky švestek sušených, nalejeme do předem připraveného pekáčku 30x40 cm. Můžete ho vymazat olejem, vysypat moukou, anebo jen vyložit pečícím papírem, tak jako jsem to udělal já. Pečeme při 170 stupních 25 až 30 minut. Upečený makovec necháme dobře vychladnout a mezi tím si připravíme polevu. Potřebujeme šťávu zmačkaných citronů a cukr. Upečený makovec převrátíme vzhůru nohama a strhneme z něj papír, na kterém se pekl. A pak to upečený korpus nalejeme polevu a rozetřeme do stran. Ještě předtím, než nám poleva zatuhne, tak dozdobíme makovec sušenou chrpou. Zkuste si to s námi. Upečte nám svůj makovec. Sdílejte ho na Instagramu s hashtagem Vypečená výzva. Uvidíme se spolu v Madetě.